A nyní uvidíme dvojici Baníku Ostrava. Lepus a Marek Hečl. Lepus je Valach, slovenský teplokrevník, chovaný v Čechách. Je po holštínském hřebci Lordáno, matky Diana po dalším holštínském hřebci a tím je Bělouš Kartágo Z, který je jeden z nejlepších sportovních koní německých ve své době. Bohužel Kartágo po skončení své sportovní kariéry byl jalový, ale naštěstí bylo namraženo dostatek dávek během jeho sportovní kariéry. Chovatel i majitel koně Lepus Zdeněk Miller.